Dobrý den, vítám vás u magazínu Naše město Lunch Crown, ve kterém se každý měsíc zabýváme tím nej, co se v Lunch Crowně stalo. Podíváme se na reportáže z různých událostí a také vás pozveme k akcím, které se budou konat. Jako již tradičně začínáme výčtem nejúdálostí za uplynulý měsíc. Takže co se v Lunch Crowně událo od poloviny října do současnosti? Do parku na Střelnici bylo začátkem října instalováno hřiště pro dospělé. Skládá se ze soustavy bradel. Sloužit může například sportovcům k posilování. Město investuje do svého mobiliáře. Na náměstí bude umístěno 35 nových laviček a ty stávající se převezou do jiných lokalit. Kromě nich přibydou nové odpadkové koše a stojany na kola. Školka v Dolním Třešňovci by měla získat novou zahradu, podobnou jako má mateřská škola Volkerova. Sloužit bude k environmentálnímu vzdělávání dětí. V kostele svatého Václava se konala dobročinná akce Můzochvění. Pořádá se už od roku 2005 a část jejího výtěžku jde na pomoc handicapovaným. Téměř 200 závodníků si nenechalo ujít běh do sjezdovky, který prověřil účastníky od kategorie předškoláků až po studenty středních škol. Divadelní soubor Škeble uvedl v kulturním domě hru Lovení karlíka. Drama je inspirováno životem slavného českého spisovatele. V sále zámku se konal 14. ročník festivalu Jazz A Little Otherwise. Divákům se na něm představily nové kapely a směry, které se začínají v současnosti objevovat. Od konce října je známo, jak bude vypadat koalice v dalším volebním období. Dohodly se na ní strany Lunchkrunské fórum, ČSSD, Volba pro město a ANO 2014. Ve sportovní hale proběhla soutěžní přehlídka o pohár Lunchkrunské koruny. Představila se na ní celá řada mažoretek a roztleskávaček. Festival Latife, který proběhl čtvrtým rokem, nabídl divákům multiartový program, divadelní představení, koncerty i výstavy. V druholigovém zápasu se utkali volejbalistky Lunch Crowna s Českou Třebovou. Už od začátku utkání vedla Třebová a nakonec zvítězila 3-1 na sety. Městské ulice zdobí 4 sochy z Hlína Festu. Jedna z nich obohatila památník válečných obětí na křižovatce ulic Dobrovského a Králické. V průběhu příštího roku se bude rekonstruovat kino na ulici TG Masaryka. V jeho současných vstupních prostorách vznikne kavárna. Na ustavujícím zastupitelstvu, které proběhlo 10. listopadu, byl za starostu zvolen Radim Vetchý. Místostarostou se stal Bohumil Bernášek. Střední odborná škola a střední odborné učiliště Lunch Crown připravilo pro žáky 9. tříd zábavnou prezentaci všech svých nabízených oborů. Všech 21 zastupitelů složilo na ustavujícím zastupitelstvu 10. listopadu slavnostní slib a poté zvolilo nejužší vedení města. V sálu Lunchkrounského zámku se uskutečnilo ustavující jednání zastupitelstva města. Všech jeho 21 členů se dostavilo, aby složilo slib, že bude sloužit městu. Opoziční síly nebudou chtít pouze přitakávat, ale mají v plánu se rozhodování aktivně účastnit. Jak se ta situace bude vyvíjet a jakým způsobem se bude vyvíjet i ta naše opoziční síla, to ještě uvidíme. Možná se v současné době zdá, že velká není, ale já jsem přesvědčena o tom, že postupně se ta situace bude měnit. Jedním z hlavních bodů bylo stanovení nejužšího vedení města. Ještě než k němu došlo, proběhlo oficiální loučení s bývalou starostkou Stanislavou Švarcovou. Zastupitelé odhlasovali, že její nástupce bude určen veřejnou volbou. Na post starosty byl navržen Radim Vetchý, který byl 15 hlasy zvolen. Závazek je opravdu obrovský a budu se snažit se svými kolegy a doufám, že se všemi zastupiteli udělat úplně maximum pro město Lunch Crown a pro naše občany. Místo starostou města se stal Bohumil Bernášek. Ten byl jediným kandidátem na pozici druhého muže radnice a byla mu udělena důvěra 14 jeho kolegů. Já začínám čtvrté obvodové zastupitelstvo, funkci místostarosty už jsem vykonával, takže to tak velká neznámá pro mě není. Na práci se samozřejmě těším a zejména se těším na ten kolektiv, který teď na radnice nastupuje. Zastupitelé odhlasovali, že rada města bude mít 7 křesel. 2 uvolněné členy nového starostu a místostarostu doplní Jaroslav Karlík, Pavel Resler, Miloš Smola, Oldřich Strnad a Marta Šilarová. Jmenovaní i ostatní kolegové by měli přispět k řešení problematiky města. Hlavní úkoly, které nás čekají, všichni jsme si dali závazek nebo slíbili jsme občanům, že se pokusíme vyřešit společenský dům. Pro mě osobně je nejdůležitější to, že se zahájí
práce na rekonstrukci společenského domu, čekají nás i další investiční akce. Samozřejmě tam na nás čekají i nějaké problémy, například nedořešené soudní spory a tak dále. První pracovní zasedání zastupitelstva ve volebním období 2014-2018 je naplánováno na 26. listopadu letošního roku. František Kusí, OIKTV. Od konce října je v parku na Střelnici nové hřiště pro dospělé. Skládá se ze soustavy bradel, která je doplněna doskočnou plochou z písku. Na veřejném prostranství v parku na Střelnici vzniklo nové hřiště pro dospělé. Posilovací prvky jsou tvořeny sestavou bradel, na kterých se můžou sportovci vzpírat, ručkovat nebo šplhat. Je to vyrobeno z akátového dřeva v kombinaci s nerezovou ocelí, takže to zaručuje velkou odolnost proti povětrnostním vlivům. Sestavy bradel byly instalovány v úterý 7. října na přání sportovců. Ti je můžou využít například před fotbalovým zápasem. Posilovací prvky jsou totiž umístěny v blízkosti stadionu. Protože ta sestava je vysoká 3 metry, takže ta dopadová plocha bude vlastně být hluboká, bude 20 cm. A bude z certifikovaného kameniva. Údržba hřiště bude minimální vzhledem ke zvoleným materiálům. Postavení takového hřiště s posilovacími prvky obyvatelé Lanškrouna vítají. Tady nic jako pro takový jako kluky, já nevím, takový 18-19, takový dorost není. Spokojeni jsou i sportovci, kterým je v prvé řadě sestava bradel určena. Zacvičit si ale může i široká veřejnost. Bude se mě to líbit, určitě já navštívím to s kámošema. Až to bude mít lidí, no. Jako jsou to začátky, takže začátky jsou vždycky těžké. Tak určitě, bude to super, prostě zapojím tady celé tělo, pořádně se můžu zamakat. Je to dobře, že tady není akorát to dětské hřiště, že jo, že tady je něco i pro trošku starší, je super. Je to pěkný, když tady je naše první workoutové hřiště v Lanškrouně, tak je to pěkný, když můžeme odpoledne s kamarádama jít si tady zacvičit a je to fajn pro volný čas. Posilovací prvky bude při svých obchůzkách kontrolovat městská policie, jestli se na něm někdo nedopouští vandalismu. Vybudování hřiště stálo město 165 tisíc korun, včetně DPH. Veronika Polášková, OIKTV. Kino na ulici Tomáše Garrigua Masaryka bude mít svou kavárnu. Ta bude otevřena po celý den, nejen v době vysílání kina. Lanškrounské kino na ulici Tomáše Garrigua Masaryka dostane svoji kavárnu. Realizovat by se měla v průběhu příštího roku. Zatímco se budou vstupní prostory kina, kde nová kavárna vznikne, rekonstruovat, chod kina nebude ohrožen, promítat se bude dál. Nápad s vytvořením kavárny to vlastně je už od samotného vzniku kina, protože tady fungovalo řadu let bufet, který obsluhovala státní společnost, že vzhledem k tomu, že byla malý obrat, tak se to zrušilo. Pak se naskytla příležitost k otevření kavárny, protože se objevil zájemce, který by ji rád provozoval. Skutečně tento prostor chceme zlepšit a poskytnout našim návštěvníkům další dobrou službu. Kavárna bude umístěna v současném prostoru k sezení u hlavního vstupu. Její prostor bude rozšířen probouráním současné obvodové zdi a končit bude tam, kde je dnes venkovní zábradlí. Počítáme s tím, že tento prostor zůstane jak je, pouze se oddělí od vstupu do toalet, od vstupu do kina. V kavárně bude 8 až 10 stolků a otevřena bude po celý den, nejen v době promítání kina. V rozpočtu se počítá asi s 1,5 milionem korun. To je před soutěžením. Tato se dá, samozřejmě se bude soutěžit a my jsme právě chtěli tu soutěž udělat až na jaře, kdy těch zakázek není tolik. Během rekonstrukce bude hlavní vchod, kterým byli návštěvníci zvyklí na představení přicházet, uzavřen. Vcházet se bude zadním vstupem. Naše kino je dost mála kino, který je uspůsobeno pro návštěvníky invalidy. To znamená, že my využijeme druhý vstup a tady to se uzavře a bude se dělat rekonstrukce za provozu. Realizace stavby kavárny by měla začít v únoru nebo březnu. Datum dokončení vyplyne až z uzavřené smlouvy. Veronika Polášková, OIKTV. Lanškrounský Hlínafest byl zakončen instalací 4 soch do ulic města. Jejich účel je především dekorativní, ale nesou sebou i poselství.
Instalací soch byl zakončen Lančkronský Hlína Fest. V rámci této akce získalo město s renesanční radnicí nové umělecké předměty. Celý ten projekt byl financován s prostřednictvím Euroregionu Glacensis, nicméně podle mého názoru organizace byla velmi náročná, samozřejmě i administrace toho projektu, ale já jsem velmi vděčná za to, že veškerá tato energie byla vynaložena. Výtvory nadějných sochařů nyní doplňují podobu vybraných městských zákoutí. Bylo potřeba dotvořit ten městský exteriér po jeho obvodu, především tam, kde jsou švy mezi tou historickou zástavbou a tou zástavbou moderní. Čtyři díla mají zkrášlovat stejný počet lokalit. Na Pivovarské náměstí je umístěno procitání Matouše Háši. Památník válečných obětí na křižovatce ulic Dobrovského a Králická je nově bohatší o postavu zahalenou rouchem z dílny Martina Žáka. Stejný autor vytvořil i sedící ženu objímající znak města sídlící naproti krčmě. Myslím si, že se autorům povedlo poměrně dobře ty místa obsáhnout a velmi dobrý je, že se jedná ve všech případech vlastně o figurativní plastiky, že to není žádná abstrakce, kterou by lidi nechápali. Obyvatelé města si na nové artefakty teprve zvykají. Já vidím první a líbí se mně. No. Tak tady do toho trojúhelníku nebo obdélníku oválu docela zapadá. Sochy mají působit především dekorativně, ale každá z nich nese také své poselství. Jako například ta na křižovatce ulic Opletalova a Seifertova. Jejím autorem je Tomáš Otoupal a byla pojmenována Osud Sudet. Symbolizuje vlastně to soužití Čechů a Němců, nebo spíš Němců z Čechy, a v podstatě je to socha muže, který za sebou táhne nějaké břemeno a tímto břemenem je zde teď tady minulost. Muž s břemenem minulosti, ale i očekáváním prosluněné budoucnosti je prozatím podepřen, protože stejně jako ostatní díla čeká na kompletní dokončení. K tomu má dojít v nejbližších dnech. František Kusí, OIKTV. V kostele svatého Václava proběhla dobročinná akce Můzochvění, ze které jde část výtěžku na pomoc handicapovaným. Jedinečná je tím, že lidé s postižením na této akci sami vystupují. V sobotu 11. října se v kostele svatého Václava v Lančkrouně konalo Můzochvění. Jedná se o dobročinnou akci, ze které jde část výtěžku na pomoc handicapovaným. Je to akce, při které se potkávají mladí lidé, kteří nějakým způsobem tvoří, jsou aktivní, tvůrčí, jsou to muzikanti, výtvarníci, tanečníci a rozhodli se spolupracovat na společném projektu. Akce, která pomáhá lidem s postižením, se pořádá už od roku 2005. Je výjimečná především tím, že handicapovaní na ní také účinkují. Důležité je to, že vlastně spolupracují s námi, že jsou tady vidět, že se zapojují. Aktivně tady vystavuje svoji keramiku, vystavují svoje výtvarné dílka. Program začal vystoupením tanečnic scénického tance. Ten tanec byl založený hodně jakoby na našich citech. Nejdřív jsme vyjadřovali nějaký dobro, já jsem třeba konkrétně vyjadřovala vztah určitýmu člověku. Někdo to mohl pochopit i třeba jako lásku. Následovalo vystoupení pěveckého sboru dětí ze základní školy speciální v Lančkrouně. Ty za hudebního doprovodu Tomáše Krejči zaspívali dvě písně z vlastního repertoáru. Jsem šťastný a jsem svůj. Diváci si také mohli poslechnout symfonickou skladbu Deo Gratias v provedení orchestru složeného jak z profesionálů, tak i studentů. Solově zaspívala Hana Krejčová. Součástí Můzochvění byla také výstava výtvarných děl a objektů mnoha umělců a fotografů. Hvězdou večera byla Valérie Zavadská. Dnešní Můzochvění 11. října 2014 je pro mě strašně krásným a šťastným setkáním nejenom s lidma, který neznám a který chci poznat, ale především s nádhernou muzikou a s uměním. Návštěvníci Můzochvění si z akce domů nepřinesli jen zážitek, ale také ručně vyrobené vstupenky se svým vlastním jménem. Veronika Polášková, OIKTV. Lančkrounská sportovní hala Střelnice hostila další ročník soutěžní přehlídky pod názvem O pohár Lančkrounské koruny. V rámci tradiční akce se představila celá řada skupin mažoretek a rozleskávaček. Soutěž pořádáme už 6. rokem a soubory jezdí z celé republiky, někdy dokonce ze Slovenska, letos bohužel teda Slovensko není. A skupin bylo letos přihlášených 53, nakonec se dva soubory odhlásily, takže 51 skupin. Na parketu se střídali 3 až 21 člené soubory, jejichž sestavu utvořily tanečnice ve věku přibližně od 6 let.
Vrchní věková hranice nebyla určena. Kdo měl chuť, mohl tančit. Samozřejmě v rámci jednotlivých kategorií. Mini formace, velké formace a letos máme poprvé i pompony, rozleskávačky. Každá kategorie je rozdělena dle věku, většinou na děti, kadetky, juniorky a seniorky. Meze se nekladly ani choreografiím a výběru hudby. Výkony soutěžících skupin hodnotila odborná porota. Já se zaměřuji hlavně na synchron, na takové to nadšení dětí, jak se usmívají, jakou mají práci s hůlkou či s pomponem, jaké mají držení těla, jak se... Takový ten celkový dojem hlavně. V kategorii juniorky pompon udělala na porotu i mnohé diváky nejlepší dojem domácí skupina Magic Cheers. Ta si připravila choreografii plnou efektních i efektivních prvků. Dávali jsme to dohromady půl roku a nejtěžší byly zvedačky, protože jako tam jde o tu rovnováhu, aby ta holka stála nahoře. Zmíněné zvedačky vyžadovaly speciální nácvik. My jsme měli seminář, který nám vlastně poskytli holky z Brna, který se tomu věnují, tak u nás byli a měli jsme asi 4hodinový trénink a ty nás vlastně naučili ty základy. Obdiv a uznání si zasloužila i čísla dalších skupin, které byly odměněny připravenými poháry a mnoha dalšími cenami. František Kusí o IKTV. V sále zámku se uskutečnil 14. ročník festivalu Jazz a Little Otherwise. Vystoupily na něm kapely představující nové směry, které se v současnosti v hudbě objevují. V sobotu 18. října se v Lanškrounském zámečku uskutečnil 14. ročník festivalu Jazz a Little Otherwise. Cílem tohoto festivalu bylo představit divákům nové kapely a nové směry, které se v současnosti v naší republice objevují. Jsou to většinou ty muzikanti, kteří nemají moc velkých šancí se v jiných různých festivalech jakoby prosadit. Takže tady dostávají šanci se zviditelnit. Na festivalu nemusí vystupovat jen kapely, které hrají čistý jazz. Objevují se hlavně interpreti hrající různé modifikace jazzu. A to je první poslech, podle nějaké demo nahrávky nebo eventuálně CDčka, tak si to poslechnu a pokud mě zaujmou a zjistím, že jsem to nikdy neslyšel, že se to neopakuje někde, tak podle toho je potom pozvu na ten festival. Jednou z vystupujících kapel, která hraje atypický jazz, byla Marta Kloučková Jazz Project. Většina z těch písniček byla mých. Jsou to vlastně buď zhudebněné básničky Emily Dickinson nebo Sary Teasdale, což jsou moje oblíbené básničky, anebo některé texty jsem napsala já a některý mi dal můj kamarád. Na konci svého vystoupení Marta Kloučková ještě přiblížila divákům práci s Loopstationem. Ten smyčkuje hlasy, takže vy vlastně zaspíváte melodii, pak to sešlápnete v ten správný čas, ta melodie se zapíše do paměti a vlastně pak už jenom vrstvíte v rámci toho krátkého času, v rámci té jedné stopy další vrstvy. Další kapelou, která se na festivalu představila se svým netradičním jazzem, byla One Brain. Je to vlastně smíšenina popu a jazzu a vlastně jsou tam i prvky funku mezi tím a i trochu rocku. A je to vlastně smíšenina takhle více druhu. A zdá se mi, že takhle, když je toho víc, tak to víc vyjadřuje emoce. Modifikace jazzu se objevují čím dál tím častěji, protože jsou stále více poslouchány hlavně mladými lidmi. Veronika Polášková, OIK TV. Už po čtvrté se v Lanškrouně konal festival Latifé. Svým divákům nabídl vystoupení divadelních souborů, výstavy i koncerty. Převážně prostory zámku v Lanškrouně byly dějištěm akce nazvané Latifé. Lanškrounský teatrofestival, jak zní plný název kulturní události, se letos konal již po čtvrté. Stejně jako v předchozích ročnících se mohl pyšnit přídomkem multiartový. Jsme se nejdřív věnovali divadlu, najednou jsme zjistili, že zámek nám prostě dává větší možnosti tady v Lanškrouně, tak jsme to zkusili dát dohromady s tou výstavou a k tomu se přidalo to, že prostě můžeme využít tady klub a různě další jako zvukaře a takže můžeme tomu připojit i tu muziku. No. Jednou ze skupin, které obstarávaly zmíněnou muziku, byla formace z Olomouce nazvaná Kyklop. Výtvarno zahrnovalo celou řadu výstav. Hlavní náplň programu byla tvořena divadelními představeními. Jsou tady lidi, kteří dělají samozřejmě standardní činoherní divadlo, ale i alternativní divadlo, všechno možné, takže se to snažíme jakoby mísit dohromady. Pohádky, komedie, tragédie, dramata, všechno možné. Divadelní soubor GT Hlinsko se představil s adaptací novely Národní třída spisovatele Jaroslava Rudiše. Toto dílo natolik zaujalo vedoucí zmíněného souboru, že se společně s herci rozhodla je zinscenovat. Četla tu knížku, přišli to skvělí, přišli, že máme tu jsou prostě skvělý texty, jo, líbilo se jí to. A vlastně i brněnský divadlo Feste, ty už tu hru hráli.
taky, protože přišlo Bezo, aby bychom to taky mohli zkusit. Mezi tradiční účinkující se řadí divadlo Stodola Jiříkovice. My jsme tady už několikátým rokem a jako vždycky se nám tady hrálo výborně. A to je právě to, že lidé sem nechodí pouze na divadlo, ale chodí sem na všechny umělecké formy. Publikum se při hře nazvané Dva na kanapy mělo především pobavit. Veselá situační komedie o tom, jak lze malá nevěra, nebo jak malá nevěra dokáže pokazit krásný dlouholetý manželský vztah. Jak to dopadlo s manželským svazkem, neprozradíme. Dozvíte se však, jaká pouta v rámci festivalu vznikla mezi zúčastněnými soubory. My jsme se tady setkali už v několika letech, myslím tak 3 roky zpátky, s divadelníky z Václavova, takže vzniklo takové krásné přátelství a už si dokážeme i půjčovat herce a různě se mícháme, půjčujeme si inscenátory, režiséry. I takový dopad mohl mít 4. ročník ojedinělé kulturní události, která za 3 dny trvání přilákala zástupy návštěvníků. František Kusí, OIKTV. Divadelní soubor Škeble, ve kterém účinkují studenti gymnázia, uvedl hru Lovení karlíka. Příběh se zakládá na životě jednoho českého spisovatele. V pátek 17. října se v kulturním domě v Lančkrouně představil divadelní soubor Škeble se svým dramatem Lovení karlíka. Autorem hry je režisér souboru Jan Střecha. Inspirace k této hře jsou životní osudy jednoho docela slavného spisovatele, jehož jméno vám naschvál neprozradím. A to proto, že to není žádný přesný životopis, to, co hrajeme. Dá se říct, že režisér divadelního souboru Škeble psal tuto hru na míru svým hercům, které chtěl obsadit do hlavních rolí. Vím, koho mám v souboru, takže ty hlavní role jsem měl nějakou představu, jak je obsadím. Kdybych třeba neměl chlapa, který zahraje hlavní roli, tak bych musel zvolit něco jinačího. Hlavní roli nesmělého karlíka si v této inscenaci zahrál Ondřej Kolín, který měl v souvislosti se svou dramatickou postavou nelehký úkol. Za prvý koktám, což bylo pro mě hodně těžké se to naučit. Za druhý jsem velice nesmělý hoch, který se snaží zbalit, no, v uvozovkách zbalit jenom maličkou holčičku, do které se zamiluje. Hra pojednává o tom, jak karlík překonává všechny společenské bariéry bránící mu v tom, aby svou vysněnou dívku získal. Je to fantazie, bych řekl, protože se tam zapojou občas jakoby fantazijní představy tými postavy, ale zároveň je to taková love story, takže je to fantasy love story, dalo by se říct, takhle bych to popsal. V hlavní ženské roli se představila Kateřina Chládková. Moje postava se jmenuje Snark, nebo Hromoplk, nebo Boťouch, prostě to je jedno, jaký budete říkat, a je to vlastně takový alter ego toho hlavního hrdiny, toho karlíka. Příběh zpestřuje role Xy, kterou stvárnila Denisa Schindlerová. Já hraju Alexandru Kičinovou, zkráceně Xy, což je vlastně taková, řekněme, svůdnice, která vlastně toho hlavního hrdinu svádí celkově, jako je na ty chlapy. Gymnazisté začali tuto hru studovat v březnu a konečného výsledku dosáhli na společném soustředění týden před tímto představením. Veronika Polášková, OIKTV. Na jaké akce se můžete v následujícím měsíci těšit? Zde je přehled. V sobotu 22. listopadu od 10 hodin v domově pro seniory bude probíhat rukodělný jarmark. Dům dětí a mládeže Damian pořádá v pondělí 24. listopadu od 17 hodin kreativní kurz pro dospělé zaměřený na výrobu netradičních adventních věnců. Vzdělávací přednáška Dagmar Kravčíkové na téma grafologie a neptajemství výkladu písma se bude konat ve středu 26. listopadu od 17 hodin v městské knihovně. Naučit se vyrobit kuličku z korálků a vytvořit si z ní originální náhrdelník bude možné v sobotu 29. listopadu od 9 hodin v rodinném centru Dětský svět. Od pátku 28. listopadu od 16 hodin do soboty 29. listopadu do 11 hodin pořádá pro holky a kluky od 2. do 5. třídy Dům dětí a mládeže Damian adventní víkendovku. Vyrábět se budou vánoční ozdoby, hrát hry a soutěže. Vernisáž výstavy Vánoce v Evropě i ve světě, staré pohlednice ze sbírky Karla Uhlíře a Betlémy se uskuteční v sobotu 29. listopadu od 15 hodin v Městském muzeu. Od neděle 30. listopadu budou každou adventní neděli od 13 hodin probíhat v areálu zámku adventní trhy a tvůrčí dílny. Všechny adventní neděle budou vyplněny koncertem v kostele svatého Václava. Počínaje nedělí 30. listopadu od 15 hodin.
V neděli 14. prosince od 17:30 v kostele svatého Václava proběhne akce nazvaná Zapalme svíčku, Světový den památky zesnulých dětí. Vystoupí skupina Hlasy ve tmě, Jirka Hurich a další. A je tu konec. Již nyní vám mohu prozradit, že v dalším vydání našeho magazínu opět zmapujeme ty nejdůležitější události, ke kterým v našem městě došlo. Zatím tedy naschledanou.